jsem hrozně rád, my jsme ho snažili se už dohnat v minulý dnech. Laďa Pavluš, ředitel slováckého roku 2023, ale on je i mimo jiné skvělý muzikant. Špičkový, jo, zase, když si dáte na internetu jeho jméno, Ladi, tak vám naskočí úžasná muzika. Tak, tak a chvilku si řekneme, Laďo, teďka za chvilku začne průvod, jak zatím vnímáš ten letošní slovácký? Radku, chtěl bych v první řadě říct, že ty jsi krásný chlap. Ne, mě se zdí oči, já musím mít brýle. Že ty jsi krásný chlap, povídej, ano, ano. Jak to vnímáš ten slovácký úžasný rok? Redaktor Radek Martiníček. To je to. S krásnou Luckou Tomanovou. Takže já vám strašně rád na to odpovím. Já mám velkou radost z toho, že by nám vyšlo počasí. Protože to byla alfa omega, to je nejdůležitější. Takové malichernosti, které se stanou nedostatky, to se stává. Ano, ano, no, ano. Ale to počasí. Určitě, výborně. Víš co, řekni to, že ty jsi opravdu jedinečný muzikant, řekni, co máš. Ale jsi výborný. Řekni, co máš za muziku, ale několika slovech. Dobře, tak co mám za muziku, mám slovácký rok, www.slováckýrok.cz. O své muzice, jo, obrovský, jo, a samozřejmě vynikající skladba, jo, a hrával aj Karlu Gottovi, jo, ale ne, on hrával řekne... Karlu Gottovi. Karel Gott jsme spolu natočili, budu skromný. Ano, ano, řekni, ano. Natočili jsme spolu dlouhohrající 60-minutovou desku Lidovky mého srdce. Ano, cože, a jaký byl Karel Gott? Vynikající, úžasný člověk, skromný. A teďka ke Kyjovu, jaký je Kyjov v současnosti? Těžká otázka, ale jak to cítíš? Žije se tady dobře, mělo by se něco ještě vylepšit, jak tobě se žije? Víš co, Rady, já znovu říkám, těch negativ je ve světě spousty. Ano. Já jsem člověk, který budu lidi nabíjet. Ano. O to ti jde. O to mě jde. Takže Kyjov je krásné město, mně se tady žije dobře a jsou rád za to, že žiju v Kyjově. Ano. Víš co, a řekni, jak ty se z té muzice dostal? Ve stručnosti, jde každý výkor mimo Slovácko, několika slovek. V dětství z rodiny, ne? To je. Za to bych chtěl poděkovat moje babičce, nebo respektive mým rodičům. Zase jsme u těch předků. Mým rodičům, kteří mě dali život. Ale chodili do práce, bydleli jsme s babičkou, s dědou a babička mě každé úterý a čtvrtek vozila do hudebky od 5 let. Posílá mi pusu do nebe. Od 5 let takhle obětavě. S žákem mistra Petra Petru. Taky bych mu chtěl touto cestou poděkovat, takže tak. Ano, ano. Víš co, a ještě mě řekni, pokud je jakoby o tebe a o lidovou kulturu, ty to tady znáš a znáš i ty lidi, ale i široko daleko. Udrží se tady lidová kultura, ale i to ten zájem, nejenom lidová kultura, ale i zájem lidí chodit na kulturu, protože jak to cítíš tohle? Já bych chtěl říct tolik. V Kyjově jednak bych chtěl pochválit svůj tým, který se mnou pracuje na klubu v oblasti kultury. Čemu musím říct, že jsi ředitel klubu kultury? Jsou to úžasní lidé a fakt mají tak na bránku. A to je důležité. Ano. To je velice důležité, mít lidi. Ano, ano. Já musím mít baráky, pozlátka, různý auta a takové věci. Lidi, správní lidi musím. To je alfa omega. A co se týče toho folkloru, jestli se udrží, myslím si, že se udrží v Kyjově nejdýl. Pokud se něco neudrží, tak v Kyjově se udrží nejdýl. A z jakého důvodu? Tuším, ale lidé mimo Kyjov nebudou vědět. Proč? Zase je to o těch podívej lidé. Se na tu základnu. To... Co mají v Mostě? Co mají v Chebu? Víš co, a já ti dám ještě jednu otázku, takovou odbornou. Víš co, jedna odborná otázka. Já jsem znal ještě samozřejmě, že už taky mám nad 50, ty starší muzikanty, oni nebyli moc technicky někteří zruční, ale to srdce tam bylo, že jo. Teďka se říká, špičkový muzikanti, ty to víš lepší než dokoliv. I včera, když to bylo to hraní, ale kdekoliv. Dneska jsou prostě ty muzikanti, včetně tebe, špičkový, ale udrží se i to srdce. Myslím si, že to, i to, že to je důležité. Jako nestačí, že mít konzervatoř a všechno, protože důležité je, aby zůstalo ten vztah k tomu posluchači, že jo? Vztah k těm písničkám. Udrží se to. Velmi dobře rozumím tvoje otázce. Za prvé,
Kyjov vychoval širokou škálu světových hráčů. Nejenom evropský, ale světový. Například Pavel Nikl, Kyjovák, sedí na soutěži v porotě Pražského jara. To je světová soutěž. Ano, ano. Libor Majzl. Ano. Libor Majzl. Vydejší symfonikové. A to, co včera předvedli ti borci, za toho bohužel byla zima, 13 stupňů. Virtuóz. Co večer předvedli v tom pořadu, jako to těžko málo, kde ve světě najde. Budete hledat. Výborně. To znamená, a bude tam to srdce prostě. Nebude to jenom ta technika. Ve srdce, pozor, to jsou kluci, kteří se to naučili zadarmo, že mají rádi Kyjov a mají k tomu to srdce, k tomu Kyjovu. K té hudebce, k tomu Petrovi, který nás driloval v cymbálce a učil, jo. Takže to je, jeho, to je prostě v nás. Vladimír, ještě jedna otázka, těžká, taková citlivá. Já jsem z Hradiska, ale mám pořád pocit, že to tak jako bojuje to Kyjovsko a Hradisko. Kdo je to srdce toho Slovácka? Že to Hradiště si to dalo marketingově, že je srdce. Toho jsem si nevšiml. Nevšiml z toho. Ani, ale jak to cítíš? Právě tady tyhle ty věci posuzovat. Jasně, dobře. Ale je Kyjov jako, nebo slovácký rok je vlastně součástí 49 obcí, které se tam teď zúčastní v tomto průvodu. A je to vlastně Kyjovské Dolňácko a Hanácké Slovácko, kousek Hanáckého Slovácka, aby to řekl správně. Ano, ano. Takže, je to pořád cíla prostě. Ano. A já jako soutěž neberu. Jasné, dobře. Já nikdy s někým nesoutěžím. Dobře, že někdy jsem měl pocit, já to neberu jako soutěž, že to Hradisko mělo pocit, my jsme takové srdce Slovácka, ale když přijdeš co, do Kyjova na Kyjovsko, to má obrovskou sílu, tak minimálně tak silnou. Jsou u nás vítaní. Ano, jednoznačně. Ale svým způsobem jsou to takové dvě centra, ne? Hradisko, ne, Kyjovsko. Oni si dělají svoje, Strážnice si dělá svoje, Horňáci si dělají svoje, ano. Domažlicích si dělají svoje. Oni nás zvou. A jasné, my zveme taky. Jasné, víš co, ty si točíš i ten host, kdo tam jezdí, ty se nemůžeš s nikým rozházet, ale já ti rozumím. Perfektní, víš co, děkuju, moc hezky zmluvím. Radku, děkuju moc. Všechno dobré. Luci, ahoj. Čau, děkujem. Slováckého roku, děkujem.